Dobrý den, já se jmenuji Pavel Režný, pocházím z Přerova, mám vystudovanou JAMU, obor muzikálové herectví a jsem členem divadla Josefa Kajetána Tyla, muzikálového souboru od roku 2014. Moje první dojmy po příchodu do divadla byly hrozně moc pozitivní, protože já jsem vlastně první představení, které jsem vůbec tady v Plzni viděl, byli producenti, byl jsem na premiéře, kam jsem byl pozvaný, když jsem vlastně žádal o angažmá. A potom, když jsem se s ním konečně dostal, tak jsem teda nezažil jsem komorní divadlo, zažil jsem rovnou nové, ale myslím si, že je to skvělý prostor pro muzikál a velký divadlo mám taky moc rád, ale za mě teda rozhodně vítězí nové divadlo, jak velká scéna, tak ta malá. Rolí jsem tady měl hrozně moc za tu dobu, vlastně už točí ta desítku rolí, nebo něco málo přes desítku. A určitě hrozně moc vzpomínám na Melchiora Gábora v Probuzení jara, na Clyda Barrowa, Bonnie a Clyde, teďka určitě Tony ve West Side Story a svým zvrhlým způsobem se těším i na Kena v Donaha. Moje první dojmy, když jsem se dozvěděl o Tonym, tak byl to hlavně respekt k týlu, protože je to přece jenom West Side Story, je to obrovský příběh vlastně na motivy Shakespearea, Roma a Julie a ty party jsou brány za jedny z nejtěžších muzikálů, takže určitě jsem z toho měl obrovský respekt, ale to zkoušení jsem si hrozně moc užil a každý další představení si užívám víc a víc. Škoda, že nehrajeme vestku častěji. Zkoušení naší vestky bylo jiný než zkoušení čehokoliv, co jsem tady zkoušel, protože jsme začínali workshopama, který byly hrozně fajn, že jsme pracovali, vlastně nedostali jsme rovnou text a nepracovali na textu tak, jak se to dělá běžně, ale vlastně pracovali jsme improvizačně a abychom vlastně navázali na sebe jako kolektiv, protože nás tam hrozně moc, všichni mladí, takže bylo hrozně fajn se vlastně zblížit tady takhle, myslím si, že to té vesce hrozně moc prospělo a pomohlo. A potom, co se týče například té pěvecké části, tak v tomhle nám hrozně moc pomohla Sára Bukovská, která dělala hudební nastudování společně s dirigentem Krištofem Markem, kteří to opravdu vyzdvihli ještě podle mě o několik levelů výš, než by to bylo za normálního provozu. K uvolnění mi hodně pomohly jak ty recenze, tak mi ale hlavně pomáhá Kačka Falcová, která je tam se mnou, protože je vlastně mojí partnerkou, která je tam celou dobu, na kterou vím, že se můžu vždycky spolehnout a ona na mě, aspoň teda doufám. A jsme si tam fakt jako takovou oporou, že si myslím, že právě když tam jsme spolu, tak se dokážeme uvolnit, protože víme, že ten druhý nás podrží. Podle recenzí vestky se to divákům hodně líbí, za což jsme určitě všichni strašně moc rádi. A bylo by hrozně fajn, kdyby se diváci nebáli se projevit v tom jevišti. Není to jenom otázka West Side Story, ale i vlastně dalších titulů, protože si myslím, že muzikál to vyloženě potřebuje, ten projev toho diváka, není potřeba chápat divadlo jako nějaký svatostánek, kde se nesmí nikdo projevit, nesmí zatleskat, nesmí si tisknout, když se mu něco líbí, anebo se postavit, že jo, na konci. Myslím si, že příkladů, jak můžou diváci reagovat, je spousta. Když v Laskale dokážou na opeře dupat a jásat, tak si myslím, že není důvod, proč u muzikálu, který je daleko uvolněnější žánr než ta opera, proč být nějaký škrobený a nezareagovat. Takže určitě, když si diváci na nás reagují, tak je to hrozně fajn a nám to pomůže hrozně moc právě v tom uvolnění a v tom, aby ten titul stál za to a diváci, věřím, že si to užijou o to víc. Nominace Itálie, ta teda posílila hodně ten respekt. Posílila respekt, protože najednou je na vás vyvinutý ještě další tlak. Kromě toho teda, že co bylo od samého začátku, aby to bylo dobře zahraný, zaspívaný, zatancovaný od všech, aby tam byla ta pravda, tak vlastně ještě je tam ten tlak toho ocenění, že když už teda jste nominovaní, tak to asi za něco stojí. Takže by to opravdu mělo za něco stát a tudíž se člověk trošku jako lehce přiblokne, protože se snaží, aby to za něco stálo a je potřeba zase najít nový způsob toho uvolnění. V Národním divadle to bylo hrozně zajímavé. V životě jsem vlastně nebyl v zákulisí Národního divadla. V Národním divadle jsem byl jednou jedinkrát na Činohře a to zákulisí je tam ten genius loci toho Národního divadla, je tam cítit úplně všude, v každém pantu ve dveřích. A to orchestřiště, když jsem se potom otočil a podíval jsem se do toho hlediště a na všechny ty balkóny, které se postupně zaplňovaly, tak to bylo úplně neskutečné, protože je to strašné.
krásný prostor a bylo hrozně krásný, že tam ty lidi přišli vlastně na nás a že je to zajímalo, byli to všechno, to určitě byli milovníci divadla a ten večer byl hrozně, hrozně příjemný. Kromě Tonyho určitě mě hrozně baví Sweeney Todd, který je tak správně jako tmavej, temnej, zajímavý. Myslím si, že by si ho určitě diváci neměli nechat ujít. Sweeney je hrozně fajn a Pepa Hruškoci spolu se Stáňou jsou úplně, úplně skvělí. Strašně, strašně to fajn. A opět se tam potkávám s Katkou Falcovou, opět máme balkonovou scénu, stejně jako ve West Side Story Tony a Maria. Takže Sweeney Todd je pro mě určitě srdcová záležitost. Co se týče třeba Šumaře na střeše, tak toho si taky užívám. Moje první, dejme tomu, záporná role tady v divadle, kterou jsem vůbec kdy dostal. A teď se připravuju na Donaha, na striptéra Kena, takže tam je to hlavně po té fyzické stránce. No a už se těším, až začneme zkoušet Ducha, protože ten bude určitě taky skvělý. Focení na Donaha bylo pro mě nečekaný, protože vlastně věděl jsem, že moje fotka bude součástí scény, ale nevěděl jsem, že tam budu polonahý, tak jak se nakonec ukázalo. A takže kluci fotili plakát a já jsem do toho musel fotit tady tuhletu fotku, která je součástí scény, to je jedna fotka a potom druhá fotka, kterou mají kluci jako, dejme tomu, jako rekvizitu, se kterou se tam pracuje. A bylo to teda dost šílený, nikdy jsem se nefotil namazaný kokosovým olejem a v leže a ve stoje a já nevím jak a kdy najednou celé obchodní oddělení mělo spoustu práce v pátém patře, takže to mě vlastně svým způsobem mě to i potěšilo. Striptease do Donaha zatím ještě nemám postavený, ještě to není celý udělaný, jenom nějaký akcenty s Ivankou Hanichovou choreografkou, to teprve budeme připravovat, ale trošku se toho bojím, ale zároveň to bude hrozně fajn. A jsem zvědavý na diváky, jak budou reagovat, protože přece jenom Forbína je nemilosrdná, na té Forbíně budu slečený a jsem zvědavý, jak budou ti diváci reagovat. Myslím si, že právě Donaha určitě nechce, aby seděli zaražení a nevyjadřovali se. Naopak, když se jim to nebude líbit, jen ať zařvou, jen ať po mně něco hodí, nemusí to být jenom podprsenky a dolarovky. Doma jsem si ten striptease zatím neskoušel, ani to nemám v plánu, hrozně nemám rád taneční improvizace. To je něco, co opravdu jako nemusím, takže ten striptease úplně doma neskouším. Chodit do fitka mě začalo bavit na základě toho, že jsem musel. Protože jak Donaha, tak vlastně předtím už Tony mě donutil, abych se sebou něco začal dělat. Jsem za to hrozně moc vděčný Lumírovi, který mě k tomu dokopal. Trvalo mi vlastně několik let, než jsem se sebou vůbec začal něco takhle pořádně dělat a u toho muzikálu je to potřeba. V tomhle je ta nespravedlnost toho muzikálu, že člověk prostě musí vypadat a pokud nevypadá, tak prostě ty role potom nejsou. Nebo jsou samozřejmě podle toho typu, že jo? Někdo musí hrát trenéra. Ale myslím si, že u mladých lidí je to škoda, když nepoznají, jak by to mohlo jít v tom herectví. Co se týče mých vzorů, tak já nemám vzory čistě muzikálový. Myslím si, že v Americe je naprosto, a i v Anglii je naprosto běžný, že normální herec, kterýho my známe třeba z filmu, umí i zpívat a tancovat. Tam je to prostě samozřejmost. Je to automaticky, jakože kuchař umí krájet nožem, tak prostě herec umí zpívat a tancovat. Takže pro mě je to například třeba Hugh Jackman, ten určitě, ten je vlastně muzikálový herec, který se dostal k tomu filmovému herectví, ale já hrozně moc obdivuju herce té starší generace, jako je Robert De Niro, Al Pacino, Marlon Brando nebo Paul Newman. Tady tyhle ty mám hrozně moc rád a hrozně rád bych se od nich něco třeba tím, že budu sledovat jejich filmy, naučil. Moje oblíbené muzikály jsou určitě ty, které děláme tady v Plzni. A kromě těch, které tady jsou, nebo o kterých třeba víme, že tady budou, tak za mě to jsou určitě muzikály Andrew Lloyd Webbera, který prostě píše ty hity a ty hity se dobře zpívají a je to fajn si tohleto zaspívat. Takže určitě to je Jesus Christ Superstar, Evita, i ty kočky. A jinak třeba mám hrozně moc rád Vídníky, což je teda taky vlastně pěvecký muzikál. A potom, co se týče nějakých dalších muzikálů, tak čím je vtipnější a zajímavější, tak tím líp pro mě. Ne, že bych nemusel, ale spíš dávám přednost modernějším muzikálům, než jsou muzikály typu Hello Dolly, My Fair Lady, nebo nedej bože Showboat.
Já vlastně hnedka po škole jsem dostal angažmá tady v Plzni a mám spoustu spolužáků nebo kamarádů, kteří říkali, že do angažmá nikdy nechtějí, že chtějí zůstat na volné noze. Potom některý, kteří byli vděční za angažmá. Já jsem byl za to angažmá vždycky vděčný a jsem doteď, protože si myslím, že je to hrozně fajn mít nějakou domovskou scénu a do toho, když se zadaří, když to umožní ten provoz toho domovského divadla, zkoušet někde jinde, protože to vnese takový nový vítr do těch plachet toho našeho herectví. A já tím, že jsem hostoval vlastně v Adžii Duchové v Praze, tak mi to hrozně moc tehdy dalo. Paralelně s tím jsem zkoušel Bonnie a Clyde, takže jsem se musel učit zaraz jednou tolik textu. A to mi hrozně moc dalo, co se týče té paměti, co se týče práce s režiséry, že jsem pracoval najednou s lidmi, se kterými se vlastně tady v Plzni třeba nepotkám, nebo jsem se doteď nepotkal. Takže v tomhle je to určitě super. Takže za mě repertoárový divadlo v kombinaci s těma soukromými produkcemi. Jestli tady zůstanu, to nevím, ale určitě nějaký zajčí úmysly ty teďka nemám. Teďka určitě jsem tady moc spokojený, protože kdo by nebyl, když tady mám takový úžasný příležitosti, je tady skvělý kolektiv a hrozně dobře se tady pracuje, děláme krásné tituly se skvělýma režisérama, choreografama, je to moc fajn, takže zatím určitě chci zůstat tady v Plzni. Určitě to ovlivňuje i to, že tady mám přítelkyni, ale myslím si, že to není nějaká kotva, která by mě tady držela, protože si myslím, že pokud bychom někam šli, tak bychom šli klidně spolu. No, my jsme takový ten pár, který řeší to divadlo i doma. Řešíme ho často, samozřejmě, protože se tomu vyhnout nedá, ale je hrozně fajn se setkávat s lidmi, kteří nejsou z branže, kteří nejsou od divadla, protože vás to tak jako vyčistí. Protože jinak tím divadlem, že je to opravdu celý den od rána do večera, vlastně i v tom fitku žiju tím divadlem, protože to dělám kvůli tomu divadlu a tak dále. Vlastně ve všem, co děláme, se dá najít nějakým způsobem to divadlo, ale je fajn se odpočinout a i se třeba potkat s kolegy, to jako není nic špatného, ale je fajn se potkat u nějaký normální činnosti, jít si zahrát fotbal, basket nebo někam na výlet. Já jsem Plzeň ve své podstatě paradoxně zatím nestihl moc poznat. Jsem tady 4 roky a znám tak jako zhruba centrum, protože když jsem se sem nastěhoval, tak jsem bydlel napřed kousek od náměstí, takže jsem vlastně pendloval mezi náměstím a divadlem, což není moc velká vzdálenost. Potom jsem bydlel kousek dál a teďka bydlím zase jinde, ale pořád je to taková jako krátká vzdálenost na to, abych tu Plzeň nějak dokázal poznat. Vím, už jsem pochopil ty čtvrti, vím, že Skvrňany se čtou Škvrňany, ale že bych nějak v Plzni si našel nějaké svoje místo, kam bych rád často chodil, to asi ne, protože ten provoz toho divadla to až tak moc neumožňuje, takže za mě je to divadlo, doma, to fitko, ale určitě nedám dopustit třeba na Deliš nebo nějakou dobrou restauraci tady. Když mám vybrat jednu věc, na kterou bych měl diváky pozvat, tak to asi bude vlastně teďka to Donaha. Protože je to skvělá komedie, jsou tam skvělí lidi, já se tam zvykám, což je hrozný, ale zároveň snad to bude dobrý. A věřím, že si to diváci budou moct užít a že budou mít tu příležitost tomu se projevit. Já bych rád štafetu těchto rozhovorů předal svým kolegovi, svým skvělým kamarádovi, Pepovi Hruškocimu a budu se těšit na to, co on vám tady poví. To je hrozně nepříjemný se do toho dívat, ono je to nějaký zkreslený, jo, Vašo?